Kontrola vozidla před jízdou by měl být každodenní rituál každého z vás, než s vozidlem vyjedete. A je také součástí první části závěrečné zkoušky z praktické jízdy. A nyní si všechno ukážeme. Aby se vám kontrola vozidla lépe pamatovala, začněte kontrolovat vždy od spodu nahoru a postupně si úkony budeme vysvětlovat. Nejprve začněte pohledem pod vozidlo. Zdali na vozovce nevidíte, jestli vám nevytýká jakákoliv provozní kapalina. Prostě zda je tam nějaká skvrna. Zkontrolujeme si na vozidle pneumatiky a kola. Pohledem můžeme zkontrolovat, zdali nemáme v pneumatice jakýkoliv předmět, zdali je nějaká trhlinka, boule, zdali pneumatika je třeba někde nerovnoměrně sjetá. A samozřejmě minimální vzorek pro letní pneumatiky je 1,6 mm a pro zimní pneumatiky jsou to 4 mm. Tady můžeme vidět drážku. Velkou pozornost věnujte také na uštění pneumatik. Pokud bude pneumatika podhuštěná, tak kolo se valí po vozovce pouze po stranách toho dezénu a auto vám na vozovce plave. Pokud bude naopak přehuštěná, tak pneumatika se valí po vozovce středem jeho dezénu a auto vám na vozovce skáče. Nejak správnou hodnotu máme pneumatiky na hustice, dozvíme manuálu od vozidla. Případně zde nabíčku nádrže a určitě jinak budeme pneumatiky nafukovat, když ve vozidle bude více lidí a bagáž, a jinak, když ve vozidle bude méně lidí. Zkontrolujeme čistotu a upevnění registrační značky. A na zadní registrační značce nezapomeňte zkontrolovat platnost, měsíc a rok příští technické kontroly. Obejdeme auto kolem dokola a zkontrolujeme čistotu a funkčnost osvětlení. Zadní brzdové světlo při sešlápnutí brzdového pedálu si zkontrolujte buď to tak, že vám někdo řekne ano, svítí, případně ve zrcátkách v odrazu něčeho, co stojí za vámi. A to samý, pokud zařadíte zpátečku. Nezapomeňte také na osvětlení zadní registrační značky. Obejděte auto kolem dokola a pohledem zkontrolujte, zdali nemáte na vozidle jakékoliv ostré hrany, například, jestli vás někdo v noci nenaboural. Zkontrolujte si čistotu a nerozbitnost zrcátek. Dále pak stěrače. Pokud se podíváte, gumičky stěračů doporučuji měnit jedenkrát za rok. Například v zimě, když omylem pustíte stěrač na zledovatělé sklo, tak se hned poškodí. Jenom doporučuji, a zdali ty gumičky opravdu zde máte přichycený, aby se nestalo, že vám ty gumičky stěračů někdo vzal a poté pustíte stěrače a tyto kovová ramínka vám poškodí čelní sklo. Ať máte také dobrý výhled z vozidla a ať nemáte poškozené sklo. Každopádně, pokud by byla jakákoliv prasinka, trhlinka, ač nám vyhláška říká, že můžeme mít maximálně 2 cm trhlinku, nedoporučuji to, protože z toho důvodu, když třeba bude namrzlé sklo a dáte horký fukar, tak okamžitě to sklo ještě víc praská. Nezapomeňte také na povinnou výbavu vozidla. Reflexní vesta, autolékárnička a výstražný trojúhelník. Všichni si zkuste
složit výstražný trojúhelník, protože potom při autonehodě nebo při nějaký havárii pak na vozovce skládáte 1000 geometrických tvarů a nikdy z toho není trojúhelník. Takže všichni zkuste doma složit trojúhelník. Věnujte také pozornost kontrole všech provozních kapalin. První provozní kapalinou je náplň do ostřikovačů. Má to takové fórové uzavírání. Můžeme lít až do plnejch. A nezapomeňte v zimním období lít nemrznoucí směs. Další provozní kapalinu, kterou zkontrolujeme, je motorový olej. Důležité je vlastně u všech provozních kapalin, když je měříme, aby vozidlo bylo na rovině, ani do kopce, ani z kopce, kvůli objektivnímu měření, a motor, aby byl vychladlý. Tak, motorový olej. Vytáhneme měrku, otřeme, nadáme zase zpátky. A podíváme se, kapalina vždycky bude, tady je prolisek mezi minimem a maximem. Kromě množství kontrolujeme taky i barvu. Nový olej je průzračný, krásný. Nezapomeňte, že ideální hodnota na výměnu oleje je buď po roce, nebo po 15 000 km, co nastaven dříve. U dieselových motorů olej měníme buď po roce, anebo po 10 000 km na jeto. Samozřejmě máme mnoho druhů olejů a opět v návodě k použití zjistíte, jaký olej je potřeba pro vaše dané vozidlo. V motorovém prostoru proti brzdovému pedálu vidíme nádobu na brzdovou kapalinu a opět brzdová kapalina bude mezi minimem a maximem. Chladicí kapalina. Pokud se podíváte, tak v nádobce na chladicí kapalinu je taková růžová kapalina, je to už přímo z výroby namíchaná nemrznoucí směs. A pokud kdykoliv budete do této baňky dolejvat jakoukoliv vodu, tak maximálně destilovanou vodu. A tím pádem nezapomeňte před zimním období zkontrolovat tedy mrazuzdornost této chladicí kapaliny. A opět zkontrolujeme, zda máme mezi minimem a maximem. U akumulátoru nezapomeňte zkontrolovat čistotu a dotažení kontaktů, ať nevzniká jakýkoliv odpor. A samozřejmě i akumulátor bude řádně upevněn ve vozidle. Ve vozidle potom nastavte správný posed za volantem. Nezapomeňte taky na nastavení zrcátek. No a když už máte nastartováno, nezapomeňte se připoutat. Až na šťastnou cestu.